Ahoj, vítám vás u nového videa, které bude o praktické kosmetice na cesty od značky Art Deco. Při cestování sebou člověk chce vozit co nejméně věcí, a se to týká oblečení, tak i kosmetiky, a právě proto je mozaikový systém od této německé značky velice praktický. Do jedné paletky se totiž naskládáte vše, co opravdu potřebujete, a ještě ve vašich oblíbených odstínech. Tyto beauty boxy si můžete pořídit v mnoha velikostech, buď to jen na stíny, anebo na vytvoření právě té multifunkční paletky, do které si dáte třeba tvářenku, korektor anebo konturovací pudr. Všechny komponenty jsou magnetické, takže je můžete skládat a vyměňovat dle libosti a využijete je i doma. Jsou malé, skladné, takže vám nebudou nikde zabírat hodně místa a můžete jich mít kolik chcete. Stíny, tvářenky, pudry i korektory seženete v mnoha a mnoha odstínech, takže se nemusíte bát, že by vaše paletka někdy zela prázdnotou, a pokud se moc nelíčíte, tak i pro vás je to na ten mozaikový systém praktický, protože si to málo, co potřebujete, dáte do jedné paletky a máte všechno na jednom místě. Tenhle mozaikový systém, včetně komponentů, najdete na vivantis.cz, odkaz budete mít dole v infoboxu a já se budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj!